já a někdo, kdo nedělá. Jaké tam bude rozdíl? Prosím vás, ale jestliže já jsem odevzdal státu obrovské prachy v podobě daní a někdo neodevzdal nic a půjde do invalidního, tak se budeme mít oba sejít. Naopak možná ten druhý se bude mít ještě líp, protože ten umí poslácet a nosí prasata těm doktorům, kteří to dávají vystavující. Jo? Takže to je prosím vás velký rozdíl, protože Toči, vy se smějte, ale já zaplatím za rok 100 000 států. Ne, jasný, já to beru, ale když srovnáváte ODS, to udělá, ale když srovnáte kraví a zápory ODS a ČSSD, tak podle mého názoru ČSSD je přílišnější než ODS. Prostě napsat to svůj kalkulač na trošku. Pro vás určitě. Takže, dobře. Že pro vás je na kalkulačku. protokol, který si napojí bokem vodoměr, chodí tady po doktorech a smrtíko nezvládá a rozdává prašata, protože ještě SSD, protože ODS mu zdraží dlouho zvýší mu daně, to pro ně mu zvýší daně, protože on platí jenom že on platí jeho dávky a ještě mu tak například na kalkulač. Když vezmete, já ti věřím, ale ČSSD právě vytváří prostředí, aby těchto lidí, kterých mluvil, bylo víc. Protože já se můžu dostat do stádia, když si řeknu, tak já se na to můžu vykašlat, abych lítal, blbnul od rána do noci a všechno mě to stát zebral. Já se hodím marodem a napojím si odbočku před vodoměr, jak soused a budu klid. Jo? Ano, ale když to udělají všichni, kdo bude vydělat? No, ČSSD. Ale stát pro